V pátek 31. ledna se pacovští fotbalisté poprvé v novém roce sešli na tréninku. Tam je čekal Cooperův test, tedy 12-minutový běh, při kterém se počítá uběhnutá vzdálenost. Adame, nepřepal to, vole. 4 minuty náskok, to je 4 vteřiny. 28 náskok. 20 vteřin náskok. 10 vteřin ztráta. Původní balík běžců se postupně začal trhat, no a po 12 minutách toho někteří měli opravdu plné zuby. Jak jsi běželo, Adame? Nedal jsem to. Na hovno. Co jsi prohrál? To je škudina. To mrzí nás všechny.